Takže často lidi zdrojuje a Creeper u mého dalšího videa, no, u mé série Single Player Let's Play Survival. Vidíte, objevili jsme se na minulém místě, hlavně se můžete spoustu zabavit u tohohle, budeme hezky. A pokud jsme, dostali sklinka, ale tyhle bugy mě už štvou. Musím bugy, nemám rád bugy. Jinak mám tu 2 mody na ukázky, abych vám ukázala, co jsem přesně chtěl. Mám tady Too Many Items, nepodařilo se mi stáhnout ten mod, takový ten Minecraft book, kde se můžu dám vlastně to, jak se co staví. A potom tady vidíte, že mám Race Minimap, což je super. A máme tady dřevo, takže nasekáme. A vrhneme se hned na postavení našeho domečku. Super. Mám nová sluchátka, doufám, že nebudou žádné potíže, když tak pište do komentářů. A hned zabijeme kravičky, protože potřebujeme jídlo. Tyhle stromy já nemám rád. Vypadá to, že se obědujeme v tomhle obědu, protože máme oceán. Fuck. Oceán. Já jsem tady trošičku v kreativu zkoumal tohle místečko. Ani jsem se tam neukrývala, abyste věděli. Máme tady poblíž všechno poušť. Laniny, kde se asi postavíme dům. Zimní a lesy tam vzadu. Nikdo neviděl tady. No já tam ukazuju šipkou fail. To nemůžu vlastně ukázat tam, že? Myškou. Já jsem tam ukazovala rukou, to vlastně nevidíte, že? Takže jsme si tady krafťák. A fail. Zombie. A slyším zombie, což je špatně. Slyšíte? Počkejte, já vám to trošičku tady splním. To není naplno. Jestli slyšíte taky? No to je jedno. Že mi nás to nezajímá, protože jsou hnusní zombíci. Jak všichni víme. My si tady mezi tím nabijeme kravičky a když tak si potom ochočíme pejska, pokud zabijeme skeletona s tím chudým dřevěným mečem, který nosí sedláci. Abych řekl pravdu, ještě jsem nikdy survival nehrál a to už mám Minecraft na 7, takže to bude pro mě úplně novinka. Se hra vlastně survival, no vlastně jednou jsem dal, ale je takový zkušební a malinký, takže pro mě bude trošičku novinka. Abych řekl pravdu, samozřejmě nejsem začátečník, protože mám Minecraft na 7, potom jsem ho nehrál. A potom, stůj, co je, mi to nevím. Co je, to nefunguje. A potom jsem to přestal hrát a potom byla 1.2.5, tak jsem se chtěl podívat na tu verzi. Přesla vám opravdu pár nových věcí. Jak už víme, že alfa byla strašná, jenom dole 3 políčka, že jo. Fuck. A nemáme meč. Obilný by se nám teď hodilo, co? Máme poušť, tam máme fail, co to? Hele. No, nezlovitovat, dobré. Co to? Fail. To, fuck. Ubila. Nicméně potom se tam půjdem podívat do té jeskyně, kterou jsem tam viděl. La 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 la. Tohle to bude jen taková příprava v prvním díle. Abych řekl pravdu, že to bude, nebude to jako, ježišmarja, už to máme. Bude příprava, domeček si stavět nebudem a já se docela bojím na mostra, takže si okamžitě postavím meč. Sakra, já už stavím druhý crafting, který byl za dobu ani ne pár minut. Chcem. A hraje nám kytička. Hudbička. A slyším zombie, a já se bojím, pomoct. Tady jsou zombíky. Je? Co to? Vidíte to vypadá, jako kdyby ten creep zadělal pavouk, vidíte to? Jenže tam se necítím, že dřevěným mečem.
skeletoník. Kamarádka. Co to? Fail. Fail. Kolik skeletonů, vidíte to? Jau. Mě běž, no pojď sem. Funguje to? Se nečelo. To funguje. Sám si nás používat tam. Fail. Jau. Co to je? To vůbec, no pojď sem. Neboj si nás, panebože. No, je těžký přijít. Vedle. Hurá. Jo, ale luk, podívejte. Máme štěstíčko. Asi zavolat? Možná. Jau, ty hajzle. A pojď sem. Nebílé. Ty mě nebudeš zabít. Jo, kostičky a šipy. Jo, šipy. Můžeme to brát? Nemůžeme. Počkej, necháme se od něho natěžit písek. Vám ukážu, jak se správně těží písek. Je, čau. Bum. Bum. Přesně tak. A zase správně těží písek. Zajímá těží. A skeleton, nahoře je skeleton. A čeká na nás. Je. Podívejte se. Neví. Neví. Umře. Neví. Nevědí. A už v Minecraftu nejsou medvědi. Vlastně ten díl se asi bude jmenovat, no i když se jmenuje vlastně, teď už se vlastně jmenuje, když vy se na to díváte. Jmenuje se jmenovat Lamin, nebo ne. Zabijíme zvířátka. Už to moc není hotovo. Zabijíme Stevie, protože Stevie vlastně kostlivec a všechno to uskladní. Tak vrhneme se na mobil. Co bude jmenovat hezky. Já chci ale na skeletony. A ten... Chceme surovinky. Au, to bolí, to je hnusné. Fuj. Tak ho propíchnout hlapču budu hlavičky, fuj. Mně se to nelíbí. On je v škále. Je, hele, podívejte, zombie skeleton ve zlatém hrnku. To je super. A myslím, že ale to štěstí, že by tam padl doma. A co je to hodně? Ne, fail. Yes. Podívejte na ten pohled. No, on se despawnul. On je škaredý, to je Enderman. Hnusný. Ale je to tak, já mám nádherný. Hrajeme na normál, kdybyste někdo je a zombík, kamarád, ale já nemůžu. Neví, jak nevidí. Yes. Kamarád, ještě pojede něco. Jak nevidí. Fail. Pěkný. Kamarád, zabijeme skeletona. Zombie, já. Kamarád, ten zombie je hnusný. Kamarád, fail. Kamarád, utíkáme. Kdo to je střel? Fail. Každý si mohl vzít tak ty šipy ze sebe. Tamhle jsou dva skeletony. Nevadilo by, kdybych se schoval pod zemi a nakopal si nějaký ten stone, že? Abych neměl ten debilní... Jaké mám to? Sem natěžíme. Aha. Super. Time to move. Může to někdo přeložit, prosím vás? Já Minecraft se do angličtiny, protože český Minecraft je strašně, protože tam má také ravinky. Natěžíme si hezky kamínek za kamínkem. Nicméně těžíme kámen.
fail. 100. Co to je? Já dám písek. 100. To bylo tady. No, nicméně uděláme si kamenný meč. Nemám? Jo, takhle se to dělá přesně. Co to dělám? Co to zkraftím? Nádherný kamenný meč. Není barvičku. S vám ještě vrátíme. Jdeme na monstry. Tak až skončí noc. Tady jsme se mohli zastavit to a bude příští díl. Umři. Já videa musím potom zkonvertovat. Umřeš. Nemáš na mě. A creepera nemáš. Creeper nás kamala, nás bratranec. Na bratrance, to není fér. Na bratrance a náš kamera. Zabili jsme creepera kamenným mečem. Yes, máme. Kolik? Máme 2 manpower. Dlouho ještě trvá. Možná chviličku. Hele, tam je ten náš druhý crafting table, tak skvěle zajdeme. Bum. Skeletoník. Hele, vychází sluníčko, to je hezký pohled. Škoda, že vy to nevidíte, vy blbá monstra hloupá. Hloupá. Pomoc, on si jde v konci. Hele, počkej, máme štěstí. No střílej. Střílej ty blbé. Pomoc! Ne, nebuchej. To je škoda. Hele, to je zombie? Si můžeme dělat. Pomoc, fail. Já nemám maso. Zombie vyslal ten. Je to hezký pohled. Podívejte se na to, takhle dobijeme. Zkusíme? Ne, nechoď. Jsi hnusný. Jsi mi to nedal. Jsi hnusný. Škoda. Nicméně. Bum. Netopír. Podívejte na to své stvořeníčko, promiň. Zombie hoří. Počkat, neměl by vás zombie zapálit v tom případě? Nebyl by jich zapálit. Jo, on vás zapálí, že jo? Ale na chviličku jenom, to je dobré. Fail. Tak, nicméně jeden a já jsem slíbil, že se s váma rozloučím, takže čau.